na Petra a poslouchejte bedlivě, protože Petr vám řekne, jak to vypadá Silicon Valley v Quantum Play centru. Mám teda do tohoto centra, pokud se dobře umístíte závěrečné soutěži, jestli někdo z vás půjde. Takže máme mikrofon. Tak to máš za taky horší, teď to zkus. Teď? Jo. Dobře. Už to mluví? Nejspíš jo. Jo. Slyšíte mě? Dobrý, takže můžeme, super. Můžeme na to vystartovat. Tak já se dám na full screen. Dobře, můžeme začít? Takže, kdo z vás chce jít do Silicon Valley? Super, protože jsem si připravil jenom jeden slide, ale cíl přednášky jsem už splnil, už jste všichni motivováni, takže nemusíme moc pokračovat, ale ještě bych vám něco přeci jenom řekl o tom, jak to tam vypadá. Je tam, funguje? Myslím, že jo. Dobře. Takže většina z vás mě už zná, jmenuji se Peter. Někdy umím i psát, někdy líp, někdy se to úplně nepovede. Byl jsem tady v Silicon Valley a chtěl bych vám říct něco o tom, jak to tam vypadá, co je vlastně to plug and play, tech center, kde možná někteří z vás o prázdninách budou. Bude to jenom několik pozorování, nic víc. Žádné návody na to, jak začít podnikat. Neberu za sebe žádnou odpovědnost, pokud někdo z vás začne. Takže první otázka, kterou většina lidí má, je, jak jsem se tam vlastně dostal. Takže první krok je, že jsem šel ze Silicon Hillu na Karlák a právě končil semestr, bylo to asi před rokem, někdy v květnu. A začal jsem si z nějakého popudu číst plakáty na nástěnce, znáte to. Hledáme junior vývojáře do mladého dynamického týmu, volby do akademického senátu, setkání absolventů fakulty strojní po 50 letech. A pak se mě najednou jeden z těch plakátů ptá, jestli bych nechtěl jít na léto do Silicon Valley. Tak mě překvapilo, že to lze vůbec formulovat jako otázku. Ale pokračoval jsem tedy v čtení a plakát se mě ptal, jestli jsem komunikativní. Tak na felu to nebude tak šavý. Jestli jsem odvážný, dobře, flexibilní, samostatný, jestli umím improvizovat, tak jsem začal improvizovat. Napsal jsem životopis, motivační dopis, nějaký popis projektu, na kterém bych tam chtěl pracovat. A odeslal jsem to. Netrpělivě jsem čekal na odpověď, kterou jsem dostal po několika týdnech. A bylo to o prodloužení deadline. Dobře? Zřejmě i přes moji 100% přihlášku chtěli ještě několik statistů, aby to nevypadalo, takže jsem tam byl jenom já. Tak jsem čekal další týden, dva. A N týdnu a dostal jsem e-mail asi v červnu, že stáž se přesouvá na zimní semestr. A pokud mám zájem, tak mám poslat motivační dopis, životopis a popis projektu, tentokrát v angličtině. Už si přesně nepamatuju, jaká byla moje reakce, ale bylo to, jak se znám, nejspíš něco ve stylu super, můžu to ještě vylepšit, můžu doplnit dokumentaci, to, co jsem tam neměl, tak jsem to napsal, patrně jsem to odeslal a někdy, já nevím, v srpnu jsem dostal další e-mail, že můžu jít, tak to mě potěšilo. Byl jsem zrovna v NTKčku, nevím, co jsem tam dělal, ale pozitivní informace pro geeky je to, že knihovna je otevřena i v létě.
Takže kde jsem vlastně byl? Tady jsem vám nějak naznačil, kde je to Silicon Valley. No, je to v Americe. To není žádný konkurs teda. To vůbec se nikdo na nic neptal, jo? No, to už řekli tak jak, jo. Mám to ještě komentovat, nebo ne? To zajímá, jo? Tak rovnou poslali letenky teda. No, to jsme ještě nějak řešili, jestli mají poslat letenky nebo ne, ale takhle to probíhalo. Tak jsme to nějak začali řešit, kdy tam mám jít. A nakonec jsme to dali na polovinu, od poloviny září do prosince. Dohodli jsme se s profesorem Maříkem, se zástupci Plug and Play, tom, v jaký firmě tam budu, nějak jsme to omezili, protože jsem si zrovna v té době hrál s mobilními platformami, tak jsme vybrali nějakou firmu, která vyvíjí mobilní technologie. Takže se vrátím k tomu, kde to Silicon Valley je. Je to v Kalifornii. Tohle bych měl nahlásit do prezi, protože to je zřejmě nějaký bug. To tak nemá vypadat. Je to mezi San Franciskem a San Jose. A není to růžový. Proč je Silicon Valley zrovna tam, to je na další hodinovou přednášku nebo prezentaci. Ale někdy si o tom můžeme popovídat, takže teď vás vemu do Silicon Valley. Vítejte v Kalifornii. Ještě ne? Teď? Takže jsem přišel do Kalifornie. To jsem se ptal v pondělí Vojty, co mám dát do prezentace a řekl, že tam se nějaký fotky, tak jsem vybral z vlastního osobního alba několik. Takže vítejte v Kalifornii. Šel jsem do Plug and Play Tech Centra, které je jakýmsi inkubátorem pro technologické společnosti. V Silicon Valley má několik poboček. Největší je v Sunnyvale, kde jsem přímo byl. Je to v podstatě centrum, kde je asi 200 startupů o velikosti řádově v jednotkách zaměstnanců, 4, 5, 10 zaměstnanců. A mají tam kanceláře a kromě toho i další služby od Plug and Play, jako komunikace s investory a já nevím, právní služby, které přes partnery nějak můžou využívají. A proč právě Plug and Play? Czech Invest tam asi před rokem a půl založil pobočku pod hlavičkou Czech Accelerator, tam pomáhá firmám, které chtějí vstoupit na americký trh a přemlouvá taky americké firmy k expanzi do České republiky. A jak můžu říct z vlastní zkušenosti, tak pomáhá i studentům, kteří se tam nějakým způsobem dostanou. A řídí to tahle skvělá slečna, fotku mám někde z Facebooku, Czech Acceleratoru. Vedle na fotce je šéf mezinárodního týmu Plug and Play a vypadá to, že ekonom Tomáš Sedláček. Z těch firm, které tam v rámci toho programu Czech Accelerator byly, možná znáte Cognitive Security, což je firma, minimálně jeden člověk ji zná, což je firma z katedry kybernetiky, EM klient, poštovní klient, taky vývoj dělají kluci z otevřené informatiky, nebo On the Road Michala Bláhy, na kterého přednášce jsme byli před dvěma týdny na VŠE. Jakým jsme tam byli? Takže podpora, kterou tyhle firmy dostávají od Czech Investu, byla
jenom ty kanceláře a tedy využití nějakých kontaktů, ale teď se to nějak změnilo a budou financovat i část jejich nákladů. Kromě českých firm tam byly firmy z Finska, Španělska, Kanady, Rakouska. Co jsem tam dělal? Tak první, no to ještě. První týden, dva jsem se nějak rozhlížel, jak to funguje, jak celý to plug and play vypadá, jak se pomáhá těm firmám, těm startupům. A v centru je jeden člověk, přes kterého prochází všechny ty firmy, které se do plug and play dostanou. A taky oslovuje nové firmy, pro které by to mohlo být zajímavé. A s ním jsem několik dní probíral jako seznam firm, které jsme pak oslovili mailem. Ale nemyslím si, že je to primární způsob, jak se tam ty firmy dostanou, protože jsme neměli velkou úspěšnost, ale minimálně jsem zjistil, které firmy jsou pro ně zajímavé a které ne. Informace jsem většinou získával z TechCrunche a Crunchbase, co by vás mohlo zajímat. Pokud někdo neznáte, tak je to jakási databáze IT firm a může se to hodit, pokud chcete rychle zjistit, jaké firmy jsou v určitém segmentu. Tady si můžete zjistit, jaká je konkurence například z toho Dropboxu. A pokud budete třeba dělat nějaké e-menu nebo něco podobného, tak si tam můžete vyhledat, které firmy dělají něco podobného. Nemusíte to hledat jenom na Google. Další zajímavá akce byla přímo v Plug and Play, ten asi druhý týden Expo. Je to něco jako TechCrunch Disrupt nebo Demo Day. V podstatě přijedou tam firmy a podobně jako tady na e-klubu prezentují své projekty, ale ne v pětiminutových prezentacích, ale ještě kratších, které jsou možná na 2 minuty nebo na 3. A je obtížné obsáhnout nejenom to všechno, co dělají, ale vůbec říct, jaký problém řeší a jak ten problém řeší. Takže pokud se vám to povede ve vašich prezentacích, tak budete lepší jako 30% těch firm, které tam byly. Kromě toho tam bylo ještě hodně investorů na těch prezentacích, kolem 100 různých VC fondů, takže si musíte představit 100 Ondřejů Bartošů, kteří se tam přišli podívat. Byl to v podstatě, ty prezentace byly v podstatě takový rozšířený elevator pitch. To je ten typ prezentace, při které jedete ve výtahu a v těch 30-patrových budovách a teď opičujete toho investora. Hezký slovo, já vím. Používá se i v češtině a zřejmě by se nemělo. Jednou se mi to povedlo, taky jsem opičoval investora ve výtahu. A jelikož nejsem moc vysmátej, tak to s Intel Capitálem nějak nedopadlo. Ale alespoň jsem to zkusil. Možná proto, že ta budova nebyla 30-patrová, protože takové v Silicon Valley moc nejsou, ale tak v San Francisco. Tady je nějaký obrázek z toho Expa. A to je jenom první část těch námluv mezi investorem a firmou. Dalším krokem může být delší prezentace. A na jedné takové jsem se účastnil, byly to 3 prezentace 20-minutové, kde ty firmy prezentovaly menší skupině investorů. A tohle je shrnutí od Garage Venture Guy Kawasakiho. V podstatě body, které v těch prezentacích většinou jsou.
Není to nějak striktní omezení, ale na tohle se ptají, tohle je většinou zajímá. Nejdůležitější z toho jsou tři věci. To je většinou technologie, trh, velikost trhu a tým. Vede se o tom spousta diskusí, která z nich je důležitější, ale většinou je to nějaká definice kruhem, protože když máte skvělý tým, tak pravděpodobně vytvoří zajímavý produkt. Zakládající tým se obtížně mění, proto je to lepší si vybrat asi správně. Trh je nejdůležitější, protože z vás vytáhne ten produkt, nebo může, otázka, jestli vůbec může existovat zajímavý produkt bez trhu. Pokud vytvoříte něco zajímavého, tak to patrně lidé budou chtít. Ale není to důležité. Důležité je to, že je potřeba se zamyslet nad týmem technologií a velikostí toho trhu. Takže mluvili jsme tady o startupech a chtěl bych teď na začátku říct, co to vlastně ten startup je, protože se to používá na různé firmy. Někdy to je, pro některé to je firma, která působí na internetu, pro jiné to je firma, která ještě nemá business model. V angličtině se to používá jako začínající firma. Jakákoliv. Takže to může být i nějaký menší podnikatel, a dokud nenajde svůj business model a nezačne opravdu podnikat, tak nebo nezačne opravdu vydělávat, tak je to taky startup. Druhou kategorií jsou ty startupy, co se pod tím pojmem myslí v Silicon Valley, a jsou to ty škálovatelné startupy, při kterých máte dostatečně veliký trh a můžete dosáhnout určité velikosti. A většinou se k tomu potřebujete rizikový kapitál. A tady je to zajímavé i pro ty investory, a proto většinou chtějí velikost toho trhu, aby byla nad nějakým číslem, protože jim nebude fungovat ta jejich matematika, kterou tam dělají. Ale jak jsme viděli před týdnem, tak ten neškálovatelný startup může být klidně i technologický. Může to být to, co tady prezentoval Tonda. Takže to není omezeno tím, jestli to je na internetu nebo ne. V Silicon Valley se tomu někdy říká ty první kategorii lifestyle business, což není moc hezký, ale používají to. Jo, a ať už děláte jakýkoliv z těchto startupů, tak prvním krokem je začít. Jak říká klasik, tak takhle. Ta další akce, na které jsem tam byl, asi druhý týden, byla jakási Plug and Play University. A bylo to úvod do toho, jak funguje Silicon Valley. Taková intenzivní nalejvárna, takže tam byli právníci, přednášky 8 hodin, nebo já nevím, přednášky účetních. A nakonec tam byla i diskuse s podnikateli. A byl tam jeden z rakouské firmy a v podstatě řekl, že 3 měsíce, na které tam byl, jsou relativně krátká doba k tomu, aby něco většího vybudoval nebo získal přímo investici v Americe. A většina českých firm měla podobnou zkušenost, že na ten počáteční kontakt je to fajn, ale pokud chcete opravdu dělat vážný biznis v Americe, tak tam musíte být.
jak je to třeba vidět na, na příkladu Caria nebo Good Data, kteří jsou v San Francisco a v San Jose, že vývoj dělají tady, ale no, ty ostatní aktivity, marketing, prodej, to mají všechno v Americe. Další z těch prezentací byla od lokálního podnikatele. A ta byla taková možná zajímavější, ale ten člověk měl několik úspěšných firm, které dovedl až na burzu. A byla to taková hodně idealistická a motivační přednáška. A měl tam jednu, nebo odpověď na jednu otázku, se ptali na 5 vlastností, které by měl mít spoluzakladatel vaší firmy. A řekl, že ten člověk by měl být čestný, inteligentní, vytrvalý, měl by být týmový hráč a měl by mít smysl pro humor. Neříkám to z důvodu, že pokud váš spoluzakladatel není zrovna kombinací Einsteina s Svěrákem, tak máte hledat někoho jiného, ale je to spíš taková ta mentalita v Silicon Valley, že opravdu se tam hledá někdo s takovým přístupem. Možná je to jenom na povrchu a ve skutečnosti to funguje jiným způsobem, ale pořád vás to táhne k tomuto přístupu. Mluvil o tom i Ondřej Bartoš, že je tam obrovská energie a to je těžký popsat. To bude nejlepší zažít a těším se příští rok, až to někdo z vás bude popisovat, jak to vnímal. Já bych to možná přirovnal nějaké zkušenosti, kterou všichni známe. Znáte ten skvělý pocit, když vymyslíte nějaký nový produkt nebo nějaký skvělý projekt, který se sám naprogramuje, bude úplně bezkonkurenční. Všichni to začnou používat a já nevím, střelím od boku, uděláte nějaký koberec nebo e-menu a všem se to bude líbit a pak to najednou někomu odprezentujete a ten člověk to zpochybní. A pak si říkáte, že to asi nebude nejlepší nápad a ten, kdo vás kritizoval, tomu patrně nerozumí a brání vám rozletu. Ale právě ta hranice v Silicon Valley je posunuta, že když se vám to na poprvé nepovede, tak vás to nutí k tomu zkusit to ještě jednou, zkusit to, až dokud to nebude fungovat. A je to zajímavá motivace. Vychází to částečně z té historie, která je taky zajímavá, o které jsem psal na blogu Otevřené informatiky, tady udělám reklamu, čtěte blog Otevřené informatiky. Fanoušci na Šestova asi nedorazili. Tady mají volná místa, jsem jim rezervoval. Takže pokud vás zajímá historie, tak Steve Blank má o tom hezký blog a taky moc hezké video na YouTube, je to na hodinu. A hodně věcí o atmosféře v Silicon Valley to vysvětluje. V podstatě o tom, jak ty firmy spolupracují ve smyslu neformálních kontaktů, protože v začátcích všechny v podstatě začaly na Stanfordu, mají nějaké konexe k těm původním firmám, které působily v těch transistorových dobách, ať už je to Fairchild nebo Intel. A pak se tam vytvořily tyhle konexe a to pokračuje do dnešního dne. Ale vraťme se k mý zkušenosti z Plug and Play. První 2 týdny jsem vám už popsal, pak přišla stáž, internship ve firmě Micelo, kde jsem byl téměř 2 měsíce. Micelo dělá
mapy pro budovy. Tedy něco jako Google Maps, ale uvnitř. Pro nákupní centra, letiště, nemocnice. A všichni se asi shodneme, že někdy je to obtížné se zorientovat. Například na VŠE jsme hledali tu přednáškovou místnost, nebo tady na FILu, o tom už ani nechci mluvit. Takže řeší nějaký problém a uvidíme, jak se jim to povede, protože tam je hodně dílčích problémů, které je potřeba nějak vyřešit, jak to updateovat, jak to dostat k zákazníkům. A největší problém, který mají, je to, že většina lidí to aktivně nevyhledává. Tedy neexistuje proto zatím trh, pokud to mám říct tímhle způsobem. Lidé nevědí, že vůbec takové řešení existuje. Teda s tím je vůbec nějaký detail? No ne, že třeba seš v tom nákupním centru a vůbec tě napadne si stáhnout aplikaci, ve které bys měl mapu. Jo. Že tohle je taky jeden z problémů, které řeší. Není to technický problém, ale spíš problém toho trhu. Jak MySolo začalo? První věc, kterou udělali, byla aplikace pro iPhone a paralelně vyvíjeli backendovou aplikaci, kde ukládali ty mapy, digitalizovali je a ať už dělali cokoliv na tom frontendu, tak ten proces jim běžel a pokoušeli se pořád vytvářet nový a nový mapy. S tou aplikací na iPhoneu si v podstatě ověřili, jaký o to bude zájem, jak s tím lidé pracují, jak s tím interagují. A na základě toho pak chtěli vytvořit další aplikace pro další mobilní platformy. Takže udělali aplikaci pro Android a chtěli jít na Samsung Buds, což je už možná mrtvá platforma, ale před půl rokem se zdálo, že z toho možná něco bude, snad v Koreji to používají, to nevím. Takže na tom jsem měl pracovat, ale jejich preference se rychle změnily a rozhodli se, že radši nepostaví tu aplikaci, ale půjdou o úroveň níž a vytvoří to API pro další vývojáře. Tedy vy si můžete teď vložit jejich komponentu do vlastních webových stránek nebo vlastní mobilní aplikace. A tohle je věc, na které jsem tam pracoval. Dělal jsem nějak použití téhle JavaScript. V podstatě to je JavaScriptová komponenta, ale udělal jsem proto nějaký wrapper pro Android. A pak takovou ukázkovou web stránku. Takhle to tam vypadalo. A tam je screenshot. Myslím, že to je z aplikace pro iPad. Takže to je ta první verze. Co bylo zajímavé, bylo to sledování, jak ovlivňují zákazníci ten technický vývoj, kdy přidat nějakou funkci, kterou chtějí, kdy ne. Jak vyřešit tu business stránku. A většinou to skončilo tak, že technologie byla ne úplně na posledním místě, ale rozhodovaly jiné věci. Jo. Co společného to má ze Silicon Valley? Někteří už možná tuší. V Silicon Valley je spousta akcí, na které jsem chodil. Networkingové akce, technologické akce, přednášky. Z technologických můžete jít každý den třeba na nějakou, od mobilních technologií přes webové, k machine learningu, cokoliv, co vás napadne. Zajímavé byly přednášky například na Stanfordu,
podobný klub jako tady máme, tak tam mají Basis, tam mají taky soutěž podnikatelských nápadů. I když první cena není cesta do Silicon Valley, nevím proč. Ale je to nějaký kapitál k tomu počáteční kapitál, nějaký seed kapitál, který dostanou. Tak na jedné z těch přednášek byl například Peter Thiel, zakladatel PayPalu, jeden z prvních investorů ve Facebooku. A když jsem už u toho Stanfordu, tak jsem klukům slíbil, že jim řeknu jeden příběh, jak jsem tam byl a jak jsem neovlivnil dějiny. Tak jsem si šel zajezdit na kole, protože tam bylo hezky, že jo, Kalifornie. A najednou přede mnou stojí klučina v pantoflích, telefonuje a vystrašeně na mě kouká, já se tam řítím. A pak strhnu kolo na stranu a říkám si, jaké štěstí to jenom mám, že se nic nestalo, víte, pojistka v Americe, co bych za to zaplatil, za to všechno, rozbité kolo. A pak si to během několika vteřin přehrávám v hlavě a málem jsem připravil svět o Marka Zuckerberga. A to je právě kouzlo Silicon Valley, že těch náhodných srážek je tam, nebo nesrážek je tam hodně. A kolik bych mohl jezdit po Praze a nikoho bych na kole nepřejel. No, tak nějakou tramvaj, ale to spíš ne. Jako. Je tam obrovská koncentrace těchto firem. 2 miliony lidí, z toho 70% pracuje v IT. To je jiný rozměr. A proč tam ten Mark Zuckerberg byl? Byla tam jakási akce, která se jmenuje Startup School. Organizuje to inkubátor Y Combinator, o kterém jsme tady už možná mluvili, nebo minimálně o esejích Paula Grahama, který je zakladatelem toho Y Combinatoru. Je to nějaký program pro ty startupy, taky na 3 měsíce dostanou tam počáteční investici. Hodně zajímavých projektů z toho vzešlo. Dropbox, Heroku, Xobny. Určitě jich je víc, ale teď si to nepamatuju zrovna. Ale minimálně ty eseje Paula Grahama doporučuju. Takže... Jo, a tady jsme byli, tam je fotka, jak jsme byli se podívat v tom Y Combinatoru. Tam byli Honza, takže on někdy může říct, jak se mu to líbilo. Měli tam jako hezkou přednášku o tom. A říkal jsem vám, že nebudu dávat žádné návody k tomu, jak podnikat, ale chtěl bych vám možná k zamyšlení navrhnout to, že se nevyplatí řídit těmi hypy nebo tím, co právě letí v Silicon Valley, protože tam jsou úplně jiné podmínky k začetí podnikání. Když se někdo rozhodne tam udělat aplikaci na sdílení fotek, tak během několika dnů může všechno vyřešit od právních po organizační záležitosti, získat programátory a jde to mnohem, mnohem rychleji. Takže pokud chce někdo konkurovat jednak jedný Silicon Valley, tak je to téměř nemožný. Protože tam existuje mnohem méně bariér k začetí toho podnikání. Ale pokud se rozhodnete vytvářet globální produkt od prvního dne, tak mám pro vás asi nejdůležitější sdělení přímo v prezentaci, nebo přímo ta prezentace je tím sdělením. Protože jsem ji dělal v Prezi. Myslím, že Vojtovi se to líbí nejvíc. Můžu udělat hodně, hodně JPEGů z toho. Ale jak může malá firma z Evropy konkurovat firmám jako Microsoft nebo Google, které nejspíš něco umí? A není to tím, že přenesli PowerPoint na web. To už udělá jiná firma, kterou Google koupil a pokouší se o to Slide Rocket nebo několik dalších. Ale Prezi vytvořila nástroj, který má jiný přístup.
Není to tím, že má lepší funkce nebo rychlejší, ale je v podstatě jiný. A je na to rozdílný od toho, co Microsoft nebo Google dělá, že dnes si nemůžou dovolit a nejspíš ani nechtějí zatím své stávající řešení zahodit. Třeba PowerPoint a začít dělat všechno, jako dělá Prezi, nebo se z toho poučit. Protože, ne protože nemají na to inženýry nebo nemají peníze, ale z jiného důvodu, že mají zákazníky. Zákazníky, kteří něco od nich očekávají a chtějí ten svůj PowerPoint nebo chtějí ty svý Google prezentace. A proto, když někdo chce konkurovat těm firmám ze Silicon Valley, tak nestačí udělat jednu funkci, která bude lepší, ale například lepší animaci slajdů nebo rychlejší Google Docs, ale důležité je udělat to jiným způsobem. Je v podstatě o těchto věcech mluví jedna knížka, kterou bych vám rád doporučil. Je to, jmenuje se Innovator's Dilemma. Je od Claytona Christensena, když tak vám pošlu link, protože se to, myslím, vyplatí minimálně prolistovat. Je to člověk, který je momentálně profesorem na Harvardu a předtím byl úspěšným podnikatelem. Což je zajímavá kombinace, hlavně v tomto pořadí. A ta knížka neskutečně přesně popisuje, jakým způsobem inovace vznikají a jak můžou startupy konkurovat velkým korporacím a proč můžou uspět. Nebo proč země jako Japonsko a proč může být Toyota a Sony nejúspěšnější firmou na světě. Není to jedna z těch motivačních knížek, které jsou sice fajn, ale jejich základním poselstvím je to, že máte najít to, co vás baví a teď začít pracovat na tom. To vám můžu říct i já. Pokud chcete, tak vám to jednou týdně pošlu mailem. Jenom potřebuju nějaký software na mailing listy, ale snad to někdo udělá. Prémiová verze bude posílání SMS-kami, ale to si musíte zaplatit. Až zjistíte, jak se dělají ty platby. Ale v těch knížkách většinou nejsou ty aha momenty, že opravdu to funguje tímhle způsobem. A několik těch aha momentů právě v té knížce od Claytona Christensena, myslím je, protože nejsou na první pohled nějak zřejmě. A těmhle motivačním knížkám ještě tolik, že Paul Graham právě z toho Y Combinatoru často píše články, ve kterých se nestrácí informace. Napíše to samý jako někdo na 250 stránek, ale nemůžete vydat knížku, která bude na 3 stránky. Tak Paul Graham to může napsat online a má například o těch začátcích hezký esej 18 věcí, které zabíjí startupy. A je to jakýsi checklist těch věcí, které byste neměli dělat, pokud chcete uspět. A taky to nejsou žádný šokující zjištění, ale jsou to věci typu nedělat to sám, nebo nepsát pro fiktivního uživatele, kterého nikdo nezná, který možná ani neexistuje, ale psát to pro sebe nebo pro někoho, koho znáte. Taky bych vám na to možná poslal link po Graham. Takže možná to je lákavé jít na velký americký trh a říct si, že dobijete Ameriku, vyděláte hodně peněz, když uděláte to, co dělají všichni v Americe, když uděláte hyperlokální aplikaci pro web 2.0 nebo uděláte aplikaci pro sdílení obrázku, ale to nejspíš není způsob, jak z Evropy konkurovat těm americkým firmám. Protože to tam funguje mnohem rychleji.
Tady ještě máme. Jo. Takže rád bych vám poděkoval za pozornost a chtěl bych ukončit myšlenkou, která je typická pro Silicon Valley. A doufám, že i pro nás. Když se v Santa Clara podíváte na budovu Intelu, tak, která je dnes již velká korporace, a vstoupíte dovnitř, tak vás na zdi vítá citát Boba Noyce, ještě ze začátku společnosti. Často svým spolupracovníkům připomínal, že nemají být zatížení historií, ale mají začít a vytvořit něco skvělého. Takže díky. A pokud máte nějaké dotazy, tak je moc rád odpovím. Nemáme mikrofon, nevadí. Ale pokud nemáme dotazy, tak nepotřebujeme mikrofon. Tak prosím, kdo má nějaký dotaz, nebo ptejte se, je to jedinečná příležitost dozvědět se o tom, jak to tam vypadá, nebo to, co vás čeká. Nevím, jestli je tak jedinečná, protože se mě můžete zeptat příští týden, ale... No, že jsou všichni v šoku, ne? Nebo jste se mě už všichni zeptali před týdnem. Ne, tak to asi nebudeme zbytečně natáhnout. Mě by zajímalo, jo? Třeba, jo, tak se ptej. Když jsi říkal, že tam je teda tolik těch akcí a tak, jo? Tak já mám většinou problém se rozhodnout, jestli mám přijít na ČVUT nebo na VŠE na nějakou přednášku. Když to tam je tolik, tak jak se s tím vším probral? Jako, pomáhal ti někdo třeba říct, hele, navštív to? Takhle. Většinou se tam za ty akce něco platí, takže to byl první filter. Pak jsou tam ty akce opravdu rozdílný. Třeba jsem nešel na přednášku machine learningu, ale šel jsem na nějakou podnikatelskou akci. Ale pokud člověk má vlastní firmu a podniká, tak je to hodně a možná to je i ztráta času někdy, že chodit na všechny tyhle akce a potkávat tam pořád ty samý lidi, protože i přesto, že tam je těch několik stovek tisíc lidí, tak na ty akce chodí pořád ti samý. Je tam taky nějaká komunita kolem těch akcí. Takže. Další dotaz. Na začátku si říkal, že jsi vyplňoval, nebo že jsi psal životopis, jo. A pak si psal něco o svém projektu, který bys tam chtěl rozvíjet. Došlo na to, nebo jsi byl uvězněn v úvozovkách ve firmě? Došlo je, nedošlo, takhle. Tak jsem aktivně zkusil první týden něco s tím projektem udělat, že jo. A asi nejhezčí reakce, kterou jsem dostal, bylo to, že se mám rozhodnout, jestli chci být podnikatelem nebo hairy scientist. Takže asi tolik podnikatelským aktivitám a k tomu, jestli to bylo pro Silicon Valley opravdu zajímavé. Protože ještě jednou, jak jsem říkal, že jsou dva typy těch startupů, jako není to nějak striktní rozdělení, tak pro investory a pro Silicon Valley je zajímavý jenom ten druhý typ. A ten první typ je třeba i hodně těch mobilních aplikací nebo webových stránek. Například, když máte studio, které dělá weby na zakázku nebo software na zakázku, tak je to právě ten první typ, ten lifestyle business, že uděláte pro každého zákazníka tu práci od nuly po ten výsledný produkt. Ekonomové by možná řekli, že variabilní náklady jsou vysoké. Ten druhý typ je například generování jídelních lístků nebo generování e-shopu, kde uděláte ten základní software a pak máte menší ty variabilní náklady a můžete růst exponenciálně. A to je právě zajímavé pro ty investory, protože tam se jim vrátí ty peníze, můžou vrátit ty peníze.
A jelikož jsem byl v té první kategorii, jak například před týdnem tady Tonda, tak jsem pro ně nebyl zajímavý. A pokud tedy chceš být v té druhé kategorii a být zajímavý pro Silicon Valley, tak musíš jít po velkém trhu. Protože tam může ta firma růst. Tak nějaké další dotazy? Jestli tomu tak není, tak já bych jenom chtěl říct pár slov, protože už se zaprvé bych chtěl Petrovi poděkovat. Myslím si, že to byla zajímavá přednáška, dozvěděli jste se, jak to... Špatně slyšet. Ale chtěl bych říct jenom pár slov k tomu, jak vyvrcholení celého toho cyklu, který jsme tady v tomto semestru uspořádali. Předběžně, nebo respektive už pravděpodobně najisto, budou výsledné prezentace 11. května, což je shodou okolností rektorský den, nicméně budeme startovat zase v těch obvyklých 5 hodin odpoledne, takže předpokládám a všem to doporučuji, abyste přes den sportovali, protože pak přijdete sem s dobrou náladou. Já to všechno samozřejmě napíšu na náš web a chtěl bych vás poprosit, protože jak sami zjišťujete, zůstávají zde ti nejvěrnější z nejvěrnějších, že ta účast se postupně trošku snižuje a byl bych rád vzhledem k tomu, jaká tady bude porota a co ti, kteří budou prezentovat, museli do těch prezentací dát práce, abychom se aspoň na ten závěrečný meeting sešli v co největším počtu, takže já se pokusím spustit příslušnou kampaň přes všechny Facebooky a ostatní weby, abychom to zpropagovali co nejvíce, ale současně bych vás chtěl poprosit o pomoc, protože víte, že to, co se komu co se řekne kamarádům, takže to působí nejvíc, takové to osobní doporučení, tak prosím vás, pomozte příště, pomozte teda se soustředit na toho 11. tak, aby se nás tady sešlo co nejvíc. Mezi tím 11. a dneškem jsou ještě 2 středy. Ta příští středa přijde přednášet Vašek Stoupa, máme to už na našem webu. Bude to přednáška, která bude věnována tomu, jak si udělat business plán, čili seznámí vás s takovou zajímavou metodou, jak rozumným způsobem nebo jak jednoduchým způsobem dát dohromady plán, který má hlavu a patu. Připravte se, že to bude takové trošku nekonvenční, nicméně myslím si, že to bude velmi zajímavé. A tu následující středu, což je ode dneška za 14 dní, tak tu bych prosím vás chtěl věnovat přípravě na prezentace. To znamená, že ti z vás, kteří byste měli zájem se dostavit a diskutovat mezi sebou, se mnou a ještě s mými dalšími kolegy, jak tu prezentaci dopilovat nebo jak ji naladit, tak rád bych ten čas k tomu využil, protože dneska třeba jsem hovořil s klukama, nebo je to jedna z nejaktivnějších skupin. Já nebudu v porotě, tak to můžu říkat, abych to nějak subjektivně pak neovlivnil, ale jmény je diskutováno na stránkách našeho fóra a viděl jsem, že kluci už udělali velmi zajímavý průzkum a myslím tedy, že to je správná cesta, kterou se dali, protože na webu jsem viděl řadu velmi dobrých diskusí, které upozorňovaly na mnoho různých aspektů, které jsou nebezpečím pro tu jejich aplikaci a je to tak asi se všemi těmi aplikacemi, které jsme zde slyšeli. Tím nechci říct, že ty návrhy, které tady padly, jsou nedokonalé, ale chci tím říct něco jiného, že ty nápady jsou určitě vítány a to, že máte nějaký nápad, to samo o sobě je prostě vynikající a to samo o sobě vás už jaksi vyděluje z toho běžného oblaku těch lidí, kteří ve škole tráví čas s tím cílem, aby získali inženýra. Ti z vás, kteří udělali ty prezentace a vůbec něco vymysleli, tak je tam vidět vlastní iniciativa, vlastní myšlení a to si myslím, že na našem trhu
bude určitě, nebo už je dneska diferencujícím faktorem, zcela jistě je to diferencujícím faktorem na těch vyspělých trzích, jako je třeba to Silicon Valley, a to je vlastně ten cíl našeho e-klubu, podpořit vás v tomto myšlení a pomoct formulovat ty problémy. Takže ti, kteří se připravujete na ty finální prezentace, pokuste se ať už na tom fóru, nebo na některých webech, nebo na blogu, nebo podle toho, co vám přijde rozumnější, nebo na Facebooku, pokuste se začít formulovat nebo ptát se na problémy, které máte. Snažil jsem se tady i s klukama, kteří nám nahrávají, diskutovat jejich aplikaci. Teď jsem zapomněl, jak se jmenuje, ale EasyVault, ale vím přesně, co tam dělají, a taky tam mají řadu, nechci teď to nazvat slovem problémů, ale řekl bych takových těch počátečních pochybností o tom, jestli dát se tímto směrem je správně, nebo jestli se máme dát jiným směrem. Je prostě řada věcí, které můžeme diskutovat. A když to tu přes příští středu jeden za druhým nebo nějak společně probereme, tak jistě přijdeme na některé z otázek, které může ta potenciální porota při prezentacích předložit, nebo může se zeptat, a dávám to daleko lepší přehled o tom, co je tam ještě nejasného, a může vám to pomoct v tom se lépe připravit a mít odpovědi na případné dotazy poroty. Takže ti, kteří tady nejsou a přesto tedy budou přednášet, nebo ti, kteří tady jsou a ještě nemají prezentaci, tak i ti, kteří nemají prezentaci, prosím vás, zkuste to, protože kdybyste si nepřinesli nebo neodnesli z dnešní přednášky vůbec nic, tak ten fakt, že tady Petr říkal, že nejdůležitější je začít, to si myslím, že to asi všichni podepíšeme. Dokavať prostě nezačnete něco zkoušet, tak nezjistíte, co zatím je, nebo nezískáte ty zkušenosti, které potřebujete v životě pro všechno. Prostě ta iniciativa, to je důležitá věc, a tímto proslovem vlastně tady vyzývám k tomu, abyste byli iniciativní a snažili se něco udělat. Tak, já myslím, že už jsem toho řekl hodně. Máte nějaké dotazy k tomu, co jsem tady teď povídal, případně ještě k Petrovi, pokud se to někomu rozleželo v hlavě, tak jsem z dotazy, prosím. Mě jenom zajímalo, jestli se viděl, ty prezentace mají být dlouhé. Aha, jak mají být prezentace dlouhé? Já si myslím, že se budeme držet toho našeho původního návrhu, to je těch 10 minut, s tím, že teda budeme tolerovat asi tak těch 15 minut, protože v případě, dneska máme 8 týmů, tak jak to vidím na internetu. Kdyby se ještě někdo přihlásil, což bych byl nadšen, ale a jsem optimisticky naladěn, že ještě se někdo přihlásí, tak kdyby bylo, dejme tomu, 10 prezentací, tak je to 10x15 nebo 10x20, tak dejme tomu, že to bude něco mezi těmi 150 a 200 minutami, což je, když bychom začali v 5, já nevím, jestli Ondřej, který bude tedy hlavním porotcem, jestli se dostaví už v 5, v případě, že by se dostavil v 5, tak bychom do 8 byli hotoví, což je snesitelná doba. Když bych se to mělo protáhnout přes ty 3 hodiny, tak si myslím, že už je to problematické, čili takhle bych chtěl asi udržet tu délku těch prezentací, nemělo by to být delší. Čili počítejte při tom sestavování nebo přípravě těch prezentací s těma 10 minutama, to si myslím, že je optimální. Těch 10 minut je dost na to, abyste tam ty základní věci vypointovali, aby bylo jasné, kdo je ten zákazník, jak je velký ten trh, jestli se ta aplikace škáluje, jak říkal Petr, a kdo teda, co tam uděláte, abyste z těch zákazníků, teď to řeknu ošklivě, dostali ty peníze správně, to je tak, co jim nabídnete, aby se jim to líbilo. Ještě další dotaz. Kolik bude teda poradců a jaký ano. To budou lidi? Co se týká poradců, tak máme zatím potvrzeného Andrease, a teď jsem zapomněl, jak se Desmond, nebo tak nějak se jmenuje, to je šéf centrum
centrum, to je tady ten internet, ale mají internety po celé Evropě, takže to je firma svou velikostí, buď to stejná jako Seznam, nebo nepatrně větší než Seznam. Pak tam bude Ondřej Bartoš a ty další lidi bych nechtěl jmenovat, protože zatím nepotvrdili. Ale máme lidi podobného kalibru, ještě několik, kterou jich máme v zásobě, ale problém je s tím, že většina těchto lidí, teď nevím, jak to přesně formulovat, já si myslím, že si neumějí organizovat život, ale oni říkají, že jsou tak zaměstnaní, že nevědí, jestli můžou přijít nebo nemůžou. A je to s nima složité, protože nebudete tomu věřit, jak dlouhé. Já mám e-mail s Ondřejem Bartošem a tam už jsme na čísle 72, takový to, že já píšu a on odpoví, tak už 72 e-mailů jsme si vyměnili v jednom threadu. Takže jako věřte mi, že to není úplně jednoduché tuto používáte to místo chatu. Bandu dát dohromady. Tak je to, tak toto bude vypadat, takže prosím vás anglicky, protože to jsou lidi, někteří z nich neumějí česky. Ještě další dotaz? Tak vidím, že vás tady Petr a já, že jsme vás dokonale vyčerpali. Takže jestliže nejsou dotazy, tak prosím vás... Větší zajímalo teda, jak jakým způsobem bude pak fungovat to vyvašování? Jakým způsobem... Dobrý point. Já se pokusím dát na internet body, podle kterých to bude posuzovat, nebo podle kterých bude jury pracovat. My na tom s Ondřejem teďkon pracujeme, respektive on dává návrhy a já mám pořád nějaké námitky, ale myslím si, že dám na internet body, podle kterých to bude posuzováno. A zatím ten plán je takový, že bychom toho 11. dělali prezentace a za týden, což bych řekl, že 18. května, bychom to vyhlásili. A to z toho důvodu, že zatím zase to dohadujeme. Já jsem měl plán, že bychom to vyhlásili hned toho 11., ale pak jsme usoudili, že by mohlo dojít k diskusím o někom, nebo že bychom prostě potřebovali něco, já tam teda nebudu, tak abych nemluvil za ně, ale že ta jury bude potřebovat něco déle diskutovat, tak abychom se nedostali do nějakého časového presu a vás tady nezdržovali, tak to uděláme o týden později. A nejdůležitější, nezapomeňte poslat vaše fanoušky. Je důležité, když uděláte dobrou prezentaci, tak jako na fotbale, když je dobrý gól, tak ty lidi začnou hodně řvát. Jo? Tak když si tady uděláte nějakou klaku, vy si to nepamatujete, ale za socialismu na 1. máje měli vždycky takovou klaku, která, když se tam někdo objevil, tak začne šíleně řičet, tak taková klaka to vám pomůže. Tak, konec. Nebo ještě něco? Není to jen tak. Tak, pánové a dámo, mějte se dobře a uvidíme se příští týden. Držte nám palce. Pište do fóra, pište na Facebook, naládujte si tady, co je dobrého k jídlu, jestli máte Android, a když ne, tak si ho kupte kvůli té aplikaci, to stojí za to. A těším se na vás příští týden. Mějte se dobře.